Dobrý den, vítám vás v Kunicích u Zlatého potoka. Dnes vám představím prostorný rodinný dům se dvěma terasami a bazénem. Dům je situován na rovinatém pozemku o 1500 metrech čtverečních. Disponuje prostornou zahradou se vzrostlými dřevinami. Nemovitost byla kolaudována v roce 2008 a věřím, že interiéry vás příjemně překvapí. V prvním patře se nachází dvě ložnice se vstupem na střešní teras. Nemovitost jako celek působí velmi příjemným dojmem. Těším se, že se zde s vámi příště uvidím při prohlídce. Mějte se hezky.